Vážené dámy, vážení pánové, přátelé, kolegové, jsem velice rád, že jste přijali mé pozvání na tento sváteční večírek, kdy oslavíme 100 let od otevření Městského divadla v Pardubicích. Dovolte mi, abych zde přivítal vás všechny, ale především naše vzácné hosty. Jsem velice rád, že naše pozvání přijala i paní Lívia Klausová, manželka prezidenta České republiky. Dobrý večer. A jsme rádi, že také pozvání přijal ministr kultury České republiky, profesor Václav Riedlbauer. Samozřejmě potěšení, že svůj večer obětuje dnešnímu slavnostnímu večeru také pan hejtman Radko Martínek. Dobrý večer. A v neposlední řadě chceme přivítat primátora města Pardubic, pana inženýra Jaroslava Demla. A protože máme dnes spoustu času, takže můžeme pokračovat dál ve vítání, abychom se všichni přivítali. Tak já to vezmu. Dobrý večer! Dobrý večer! Tak, už jste se všichni pozdravili? Ano? Skoro. Poznali jste se ještě po těch letech? Pane kolego. Já jenom, že století se nám mění a je nejvyšší čas podívat se do zrcadla, jestli jsme to stále ještě my. A století se přece měnilo před 9 lety. Omyl, paní kolegyně, století se mění právě teď. Slyšíte? Právě teď vám okolo uší frčí dy. Omyl, kolego. Dějiny pofrčí až za hodinu. 7? Ano, 7. Myslím vás, je tady někdo, kdo tomu rozumí? Tak tady tomu kolegyně rozumí úplně všichni. Už vám někdy bylo 100 let? Ne. No, tak to je potrvnější. Prosím vás, pojďme si seřídit čas. Ano, buďte tak laskavě, pokud máte své hodinky. Pojďme si seřídit čas. Já mám 18.08. 16.07.52. 18.06. To jsou ty novinky, to jsou ty vymoženosti dnešní doby. Jo, mám se opomenout, speciálně tam fungují velmi pěkně, jo. No, ale ty moje jdou naprosto přesně. Tak to byste ale mohl dělat inspici. No, to určitě, pan ředitel se na to už dlouho hodně. No, ale večer možná to bude velice důležité. Určitě, já myslím, že by to chtělo nějaké opravdu velké hodiny. Ano. Není problém. Všechno se dá zařídit. Tak to je těch 16 hodin. Já si myslím, že to budeme muset přeci jenom urovnat. Takže 18.08. 18.08. Vážení přátelé, je to skutečně neuvěřitelné. Vemte si, že pokud dobře počítám, je to za 52 minut přesně 100 let, co se na tomto jevišti rozezněly tóny předehry Bedřicha Smetany. Po proslovu starosty města skladli první diváci scénickou vázeň Karla Maška Poutník. A epizodu z těžkých dob města Pardubice 1744, kterou napsal doktor Josef Štolba. Ano, za 52 minuty to bude přesně 100 let, co se tady v Pardubicích otevřelo tohle nádherné divadlo. Takové narozeniny, to už dějiny hejbnou kostrou.
tlačím k vám. Že jsem konečně tam, kam už dávno náleš mým život mě skřív. Chci žít líp, je to málo nebo moc, tohle to chtíš. Jsem u vás.
ještě ani nedozněl potlesk a kouzlo je pryč. To je divadlo, paní kolegyně. Každý večer v něm ožívá celý svět a v noci zase tiše zmizí. No, ono je to někdy lepší, že jo? Nic tu po nás nezůstane. A co by mělo zůstat, paní kolegyně? Divadlo to jsou jen příběhy. Příběhy vyprávěné živými lidmi, živým lidem. Lidé přijdou, lidé odejdou, zavře se voda. No, ale kam se ztratí ten cit, ta moudrost, radost, napětí? Lidé si je odnesou ve svých srdcích. A vzpomenou si ještě na toho, kdo jim je přinesl. Honzo, vzpomenou. Kdo ví, paměť je děravá, nestálá, hlavně je nespravedlivá. Proto asi se historie začala psát, aby ty zapomnětlí si mohli připomenout. A zvláště to platí v umění dramatickém, v divadle. A abychom nezapomněli alespoň ta fakta, tak se píší kroniky. Knihy paměti. Naší šarmantní staré dámě je dnes právě neuvěřitelných 100 let a to si zaslouží dar hodný této chvíle. Knihu paměť. Prosím. Autoři ji nazvali Před oponou za oponou a ne osobností východočeského divadla 1909 až 2009. Jedním z autorů je také náš divadelní dramaturg Tomáš Sirova. A bádání nad městským divadlem si přizval Jana Jiříka, Jitku Šotkovskou a Libora Budičku. Autorkou vizuální podoby a grafické úpravy je pak Věra Mohylová. A já teď si dovolím pozvat mezi nás 3 dámy, které jsme požádali, aby se staly motřičkami této publikace. Paní Zdenu Vitlovou, paní Libuši Šormovou. Paní Tomanovou, starostkyni prvního pardubického obvodu. Protože křest se dělá šampaňským, tak ale kniha, těžko. Já nevím, co se říká při křtu knihy, ale asi to, že jí přeju co nejvíce čtenářů, aby se líbila a aby zaujala. Prosím. Příjemně mě překvapilo, že se nepolévá, protože na to si knih příliš vážím. Děkuju a děkuju pardubickému divadlu, byla jsem tu šťastná a této knize přeju, aby byla taky tak šťastná. Takže já přeju, aby jí dostalo do ruky co nejvíc pardubických scénářů a všem se obrovně líbila. Děkujeme. Z nebeského kůru
S napětím sledovali jeviště. Na těchto prknech tehdy v opeře královali Ada Sari, Karla Mórová, Marie Skálová, Leon Geitler či Růžena Charvátová. V operetních rolích tehdy dominovala Bagda Škrblíková. Hvězdami činohry byly Ruda Šťastná, Hana Vojtová, Václav Balou a Karel Čínský. První soubor budoval ředitel Antoš Josef Frýda, kterého po několika letech vystřídal velmi schopný herec a ředitel Bedřich Jeřábek. Ten úspěšně provozoval divadlo i v letech první světové války. V těchto letech jevišti královali Joška Vanerová, Anna Šipolová-Krátká, Alba Sehnalová, Emil Olšovský nebo Hanna Kramperová. Začátkem 20. let nastupuje ředitel Antonín Drašar, který postupně vytlačil z jeviště činohru ve prospěch opery a operety. Zkázu divadla však završily dvě ředitelské blamáže, které na několik let vymazaly východočeskou společnost z mapy divadelnictví. Mladý ředitel František Nováček angažoval velký činoherní soubor a měl s ním ambiciózní plány. Nezvládl však financování divadla. Podle dobového tisku 80 členů společnosti stojí bez finanční podpory. Ředitel vypůjčil si i peníze z herecké vánoční pokladničky a gáže za posledních 14 dní. Nováček za této situace utekl. Soubor v Troskách převzal Adolf Marek, ale ani ten divadelní krizi neustál a velmi brzy utekl, a to i se zbylými penězi. Takhle neblaze se však nezapsalo do dějin městského divadla všech jeho 27 ředitelů. V roce 1926 vyhrál konkurs operní zpěvák Národního divadla Vladimír Buršer, který východočeskou divadelní společnost vedl celých dlouhých 14 let. Do prvních sezon Buršerova ředitelování nastoupili především mladí a talentovaní divadelníci. Andrej Bagár, Aleš Podhorský, Jan Škoda, Zdeněk Hodr, Nina Balcarová, Soňa Neumannová, Jarmila Kleinová či Jaroslav Krůcha. Od té doby se nikomu dalšímu nepodařilo řídit divadlo tak dlouho. Těsně před válkou se vedení divadla ujal režisér a ředitel Karel Jičínský. A Muza Thálie neopustila tento dům ani ve válečných letech. I když činohra prodělala ve 40. letech několik velmi krizových období, nikdy se nepřestalo hrát. Až do roku 1944 se v těchto zdech scházeli lidé, aby se stali svědky divadelních zázraků. Tato doba je spjata se jmény divadelníků Karla Třešňáka,
Vlasty Matulové, Rudolfa Kulhánka, Josefa Bejbla, Eduarda Dubského, Miloslava Holuba, Evy Foustkové a další. Ale v posledním válečném roce se odmlčela i naše múza. Když zbraně hlučí, múzy mlčí. Čas letí. Je nám v patách, je nám v patách. Trhl se ze řetězu a každou chvíli. Tak pojďme si srovnat čas. Kolik je na těch našich hodinách? To už mám taky. Ano, 18.27. Tak ten storm, prosím vás, je tady někdo, kdo má úplně jiný čas, než máme my? 18.27, podívejte si však na hodinky, jestli náhodou. Ale řekli se tady tím časem tady. Tamhle pán, tak si to prosím vás srovnejte podle těch našich. Ano, strašně hodný pan ředitel, víte. 27. Tak. Nikdo víc? To je neuvěřitelná schoda. Dámy a pánové, protože máme už 18.28, to by chtělo přípitek, co? Výborný nápad. Všechno se dá zařídit. Prosím o přípitek ke stému výročí pana primátora města Pardubic, pana inženýra Demla. Vážená paní Klausová, vážený pane ministře, vážený pane hejtmane, dámy a pánové, vzácní hosté, kdykoliv se někdo dožije 100 let, tak si vzpomenu na dva slavné české herce, pana Wericha a Horníčka, na jejich neméně slavné fobiny a na jeden z jejich dialogů, kdy se Werich ptá, Bernard Shaw dožil 100 let, krátký nebo dlouhý život. A Horníček odpovídá 100 let dlouhý život. A Werich říká, Bernard Shaw se dožil 100 let a mohl být tady dalších 250 let a pořád by měl lidem co říci. Zatímco v tuto chvíli po celém globu chodí spousta 30letých, který tady už 450 let vůbec nemusel být. A já, když to vedu k našemu pardubickému městskému úřadu, tak bych chtěl říci, že vy celých 100 let jste lidem měli co říci, rozdávali jste radost, dobrou náladu, potěšení. A já proto bych si velmi přál, aby do těch minimálně dalších 250, tak aby vám to vydrželo, abyste měli štěstí na vás, herce, herečky, abyste tvořili takový skvělý tým, jako tvoříte doposud, aby všichni, kteří to divadlo dělají divadlem, všechny profese, a teď já nebudu vás jmenovat, ale všechny. Zvukaře, osvětlovače, kulisáky, uvaděče, slékačky, oblékačky, který divadlo patří, tak abyste si měli vybrat, aby samozřejmě divadlo mělo štěstí i na management, na obchodníky, účetní, ekonoma a samozřejmě, a to zejména, aby mělo štěstí i na ředitele. Takového, jaké je tu doposud, který samozřejmě všechno zařídí, nebo se... Ještě jsme nedosáhli těch stavek, ještě máme čas, a my jsme to možná ještě vydržím. Tak další stole. Tak samozřejmě, aby mělo štěstí na zřizovatele, na osvícené radní města, nebo koho. Samozřejmě, aby mělo štěstí i na Ministerstvo kultury, Pardubický kraj, tak aby byly otevřeny fondy a do divadla odpusovaly, protože prostě bez peněz to nejde, divadlo se a kultura se dělat nedá. A pak samozřejmě, aby mělo štěstí na vás diváky, kteří sem prostě přijdete, bavíte se, přicházíte na jiné myšlenky, někdy i trošku pro zamýšlení, to je to právě umění, pro kritiky pak, ale prostě, abyste se sem přišli dívat na to, co se děje na jevišti, protože na jevišti se věci jeví. A vy se díváte, a ne abyste se divili, aby to nebylo divadlo. Takže na Pardubické divadlo, na 100 let a zvonte na vás. Děkujeme. Thank you.
děkujeme panu primátorovi. A dnes vlastně slavíme splnění jednoho velkého snu. Ano. Lidé v Pardubicích si splnili jeden krásný sen. Jejich domov, jejich město zasadilo do své koruny tento krásný drahokam, to už bylo řečeno dnes starou dámou, která dělá všem jenom radost. Ale tím jejich přání nekončí. Přijí si je naplnit štěstím, radostí, krásou, uměním. Pojďme jim to přání splnit. Všechna? No. No to bychom tady museli být dalších 100 let. Tak a to nezvládneme. Tak to budeme losovat. Dáme přání do klobouku, si vylosujeme a splníme, jako v pohádce, co? Výborný nápad. Všechno se dá zařídit. Co s tím mám jako to dělat? Požádej někoho z našich hostů, aby nám vylosoval první přání. Jo, jim řík toho. To nechám na vás, paní kolegyně. Je, třeba vás. Vypadá to, že byste mohli mít šťastnou ruku, tak prosím. Děkuju, řečtěte nám ho, prosím. Filharmonie. Cože? Filharmonie. Já to přichci za vás, to asi trošku chodně čtete. Filharmonie. Proč ne, že jo? Proč ne? Všechno se dá zařídit. Dámy a pánové, komorní filharmonie Pardubice děkuje Marku Janovi. Slyšeli je také krásný dárek od komorní filharmonie, protože nám v tuto chvíli zahrála skladbu Jana Bedřicha, dirigenta Pardubického divadla, kterou složil před 50 lety k 50. výročí městského nebo otevření městského divadla v Pardubicích. To si zaslouží jistě velký potlesk. Hudba neodmyslitelně k tomuto divadlu patří. Hrály se zde opery, operety, muzikály. A samozřejmě, že komorní filharmonie s námi velmi často spolupracuje. Neobešli bychom se bez nich při projektech, jako byla My Fair Lady, Média, Na miskách vah. V letošní sezóně připravujeme Amadea. A také komorní filharmonie Pardubice, pardon, spolupracovala s námi na jedné z nejkrásnějších inscenací, kterou stále máme na repertoáru, a to je inscenace Cikáni jdou do nebe. Marko, tady ho zpívali. Tak my to dáme a kapela, kdybyste nám dali na nějaký poliček. Ne, dobrý den. Musíme to. Vlak. To my taky máme čas jako krátké, ale kdyby... Thank you.
Karel Ivanovič. Slávka Budínová, Jindra Proňková, Eda Marková, Pavla Maršálková či Zdeněk Květkovič. V roce 1948 skončilo tříletí, o kterém lze říci, že se v něm východočeské divadlo vyznačovalo vzácnou politickou střízlivostí a snahou vytvářet kultivované divadlo, které reaguje na požadavky doby, ale činí tak svědomím, že divák si má názor utvořit sám. Objevila se nová divadelní metoda, socialistický realismus. Modernistické tvarosloví 20. až 40. let bylo nepřípustné, bylo prohlášeno za historicky překonanou metodu buržoázního formalismu. Jeviště opanovaly tituly jako Parta Brusiče Karhana, Stanou noví bojovníci či Dubcovský věr. 70. narozeninám Stalina, stejně jako ve všech ostatních divadlech, se zasvětilo několik inscenací. A co divák? Velmi brzy přestal na taková představení chodit. Nejednou se stávalo, že když si někdo byl pro vstupenky na nějaký atraktivní titul, dostal prémiový lístek na agentku. I přesto zde hráli herci, kteří se později proslavili v Praze, jako Slávka Budínová, Miroslav Macháček nebo Josef Bindler. Toto období je spjato se jménem významného režiséra Karla Nováka. Ze všech úspěšných a objevných inscenací vzpomeňme třeba Shakespeareova Otela nebo Čechovovi Tři sestry, Nezvalovu Manon Lescaut či Schillerova Dona Carlosa. Významnou oporou souboru byl i herec a režisér Zdeněk Bytl, který právě za Novákova uměleckého vedení vytvořil celou řadu divácky atraktivních a kvalitních inscenací. Jeho oborem byla převážně komedie, s jeho inscenací Skandál v obrazárně se po delší době vrací na jeviště i kritika a sarkazmus. A jaká herecká jména jsou spjata s touhle dobou? Tak třeba Milena Asmanová, Svatová Hubeňáková, Karel Hrdý, Josef Elsner, Milan Holubář, Petr Haničinec, Libuše Švormová, Andulka Ferencová. Blanka Bohdanová například jako Desdemona, Roxana, Manon Leskou. Karel Urbánek jako oblíbený představitel milovnických rolí, či Jana Štěpánková jako například Johanka z Arku. Ty okrok zpět. Hráč, který má na své straně hasiče, se nemusí vracet pro minima. Pozor, pozor, nespadni do propadla. Počkej, když ti bude nejhůř, obrať se na nápovědu. Už takové divadlo raději žádné. Říká kritik. Hoď si kostkou, potom co ti padne, se vrať na své místo. Tak počkej. Hele, vrať se do rekvizitárny. Pro. Já mám, vyber si jednoho protihráče a vyměň si s ním vstupenku. Tak takhle si hrajeme, když máme volno. Co to je volno? Totiž nejsou repliky z divadelní hry, to je společenská hra a můžete si ji zahrát i vy. Vymysleli jsme ji v našem divadle a jmenuje se Premiéra. Zábavnější než Monopoly, lepší než Dostihy a Sásky. Můžete si ji koupit v našem divadelním obchůdku. A taky, Jirko, to ještě není hotový. To už dávno je to hotový, Jirka je puntička. Ne, zaskyň to není ještě. To je zatím taková jenom maketa Lazarová. Takže samozřejmě suchý stolec. Takže takhle nějak. Takhle nějak si to naše divadlo před 100 lety představoval pan architekt Balkánek. Je pěkné, že? A když si ho zkusíte sami složit, budete přesně vědět, jaké to je uskutečnit jeden lidský sen. Je.
je? Jsem já. A vážně jsem to já. Nevěříte. Počkejte, oni se to ještě neprohlídli, to jsem fakt. Všechno se dá zařídit. Jo. Protože já, ty vole. No tak ale, a už. Promiňte, pane řediteli, já vám děkla. Dámy a pánové. A já můžu ještě nic? Ano. No, tak nic. Dámy a pánové, čím šťastná ruka vylosuje další přání, já se tady teďka posunu na jednu stranu. Světílko bude, nebude, nevadí, tak jo, budeme pěkně. Můžu vás požádat. Určitě, samozřejmě, jistě. Tak, děkuju, já si to přečtu. Tak, balet. No, vy nám dáváte teda v činohrním baráku. No ale, proč ne? Máte ho mít? Dámy a pánové, balet! Dámy a pánové, balet! Balet. Thank you.
měsíce, týdny, dny se prohnaly okolo nás. Ano, čas běží neuvěřitelnou rychlostí. No, ještě zbývá. No, tak přesně to víte jenom vy, pane řediteli, ale podle těch našich nepříliš spolehlivých hodin. Proč nespolehlivý? No, tak co vy víte, co si autor umyslí a režisér pak změní? Potom některé věci na jevišti třeba i hodina trvá i několik let. Naštěstí tady to nikdo nerežíruje. Ne? Ne? Já jsem si říkal, že je to dneska nějaký pěkný, že jo? Nás režíruje jenom čas. Kolik nám ho ještě zbývá? No tak, jak už... Já mám 53 a vy? 6, 52 a půl. 52, 50, 52 a půl. Takže to je nejvyšší čas, pak na hodiny máme nahoru. Dámy a pánové, je nám velkým potěšením, že nám ke svému výročí přišel popřát pan hejtman Pardubického kraje, pan Radko Martínek. Dobrý den. Dobrý den, paní Klausová. Dobrý den, pane ministře. Dobrý den, pane primátore, možná také ministře. Dámy a pánové, jak jistě víte, tak my s panem ředitelem jsme se rozhodli obohatit z té výročí založení tohoto krásného divadla a přednedávnem jsme sehráli takovou pěknou etiku, kde jsme obohatili společenský život Pardubic. Nevím jak vy, tak já mám rád, když divadelník skončí dobře. A i v tomhle případě jsme se na závěr objali a dohodli jsme se o tom, že Pardubický kraj bude i nadále druhým, zdůrazním pane primátore, druhým největším sponzorem. Dámy a pánové, co říct k tému výročí? Myslím, že tohle divadlo sehrálo v dějinách Pardubic úžasnou roli. Mělo naštěstí lepší osud jako další úžasná budova, což byla známý hostinec Veselka. A já jsem velmi rád, že tohle divadlo přežilo všechny nesnáze. Dneska je zde plné kráse. Chtěl bych vám, pane řediteli, i vám, členové souboru, popřát, abyste měli mnoho příležitostí zahrát skvělé hry u potěše pardubických, ale také všech občanů pardubického kraje. Zlatá léta 60. představují v českém povědomí dobu neobyčejného rozkvětu kultury, dobu jisté volnosti, kdy umění nebylo tolik regulováno politikou. Už v průběhu 50. let Pardubicemi procházejí osobnosti, které se výrazně podílely na podobě českého moderního divadla. Některé z nich na přelomu 50. a 60. let Pardubice opouštějí, například Jana Štěpánková, Blanka Bohdanová, Jirka Holý či Libuška Švormová. Ale soubor se může opřít o mladého Milana Sandhause a nebo Aliu Selhofera. Jiní výrazní herci v průběhu 60. let do Pardubic přicházejí, jako například Věra Galatíková, Jiří Hrzán, Bohumila Dolejšová, Karel Delapina, Eliška Kukařová, Pepíček Sommer, Pavel Landovský, Jiří Kodek, Věra Farová nebo Ladislav Frej. Na začátku 60. let ovšem do divadla přicházejí také osobnosti, které s Pardubicemi spojí podstatnou část své kariéry a stanou se předními oporami hereckého souboru v mnoha příštích letech. Jsou mezi nimi například Valerie Kaplanová, Petr Skála nebo Irena Poledníková-Krylová. Politický obrat v srpnu 68 měl samozřejmě zásadní vliv na chod divadla.
Především byl odvolán tehdejší ředitel František Melusa. Do funkce byli instalováni postupně dva ředitelé. Jednu chvíli mělo Pardubické divadlo společné vedení s Hradeckým a uvažovalo se o jejich spojení. Poté se z těšínského působení vrátil Zdeněk Vindl a ujal se vedení divadla až do konce 70. Počátkem normalizace z Pardubic odchází řada herců, kteří do té doby tvořili páteř hereckého souboru. Jiří Cízler, Jana Kasanová, Gabriela Wilhelmová, Ladislav Frey, Petr Skarke, Jaroslav Someš, Evelina Štajmarová, Jarmila Děrková a o něco později i Bronislav Poloček a Věra Farová. Nově angažováni byli mladí herci Zdena Bitlová, Petr Hübner, Míša Lohniska či Eva Lehijová. Na postu režiséra tehdy působili kromě Zdeňka Bitla Josef Janík, Petr Vosáhlo nebo Karol Skladaný. Opory hereckého souboru byli vedle Zdeny Bitlové a Petra Hübnera Jiří Klepl, Jitka Smutná, Ivanka Bílková, Olda Běhan, Luboš Polák, Jana Rubášová. Running wild, lost control, running wild, mighty bold, feeling gay. Překročil rámec Pardubic.
Na začátku 80. let to byla inscenace Jana Vedrala a režiséra Jaroslava Ostrého Generální zázrak. Nebo Tarantovy inscenace Přelet nad kukaččím hnízdem a Romeo a Julie. Poslední dvě se účastnili divadelních festivalů, kde sklízeli zasloužený ohlas. A to už se dostáváme do nedávné minulosti 90. let. 13 sezon zde působil jako režisér František Laurin, který jako pedagog damu a později konzervatoře kontinuálně pracoval s hereckým souborem a přičinil se o jeho profesní růst. 4 roky byl ředitelem režisér Gustav Skála, který nastolil začátek divácky úspěšných muzikálových inscenací. Již od počátku 90. let je v divadle režisér Jiří Seidler, který mu zůstal věrný až do dnešních dnů. Zatím posledním interním režisérem, který přijal angažmá ve Východočeském divadle, je Petr Novotný. Ale nezapomínejme na hostující režiséry, kteří pracovali nebo stále spolupracují s naším souborem. Na Janu Kališovou, Lídu Engelovou, Mariana Pecka, Martina Glázera, Zdeňka Duška, Petra Kracíka a mnoho dalších, co je. Proč? Dámy a pánové, právě se blíží okamžik. Neotáčíte se! Proč? Už je to tady. Vychávám na krk. Finančák? Tenhle je přísnější. Šmarja, exekutor. Ne, tenhle je spravedlivý. To bude asi čas. Šmarja, pojď si zase dozrovna na mě. No, já nevím, asi ho máte spočítat. Přes nás tady. Žádnou paniku. Máme ještě spoustu času. Ne, vrtí hlavou. Prosím vás, kolik máte hodin? Hudziku, máš hodinky? Kolik máš hodin? Máš 7-5, no! No právě, no, jsme to prošvili. Neprošvili jsme nic, klid, kolegyně. Dámy a pánové, před 100 lety se také nezačínalo přesně v 7 hodin. Tehdejší pan starosta Kuchyníka měl proslov a mluvil. A nikdo se ho neodvážil zastavit. Prosím vás, je nejvyšší čas na přípitek, když řekněte zaklínadlo pana ředitele. Tobě nepřidám? Druhé! Nemám. Třetí. Nedám. Čtvrté. Všechno se dá zařídit. Dámy a pánové, máme tu další přípitek, s kterým přichází v prvních minutách nového století tohoto divadla pan ministr Václav Riedelbauer. Dobrý večer, dámy a pánové, na vás moc nevidím, on mě přesně svítí do očí, jak to se to dívá zvykně. Po té výzvě bych měl mluvit krátce, abych nebyl jako vás pan starosta někdy. Nic jenom dovolte pár věc. Já myslím, že se moc neschodím, když se přiznám, že jsem vás dělal poprvé uvnitř. Já jsem vždycky chodil jenom kolem, nebo co tam z fotografií, je to nádhera. A já doufám, že to divadlo, když to má už těch 100 let a několik minut za sebou, že jako budova přežije minimálně těch velikovských 250. Pokud tady nebude Pardubicí zemětřesení, to se nedá moc očekávat, a nebo si to Pardubičí nezbourají, jako to hrozilo nedávno při nějakých jiných příležitostech. Takže já myslím, že tady je zaděláno na dlouhou historii. Ale pro mě divadlo a pro nás to všechny, kdo tu sedíme, je něco trochu ještě jiného. Ono divadlo se dá hrát na louce nebo na náměstí, to je divadelní soubor. A jak jsme slyšeli, neměli to tak jednoduché za těch 100 let. Nicméně, divadelní soubor jako orchestr, jako sbor pěvecký, to je takový zvláštní organismus. Oni se neustále obměňují a co 20 let, tak je tam skoro nový soubor. Přesto je to vlastně konstanta taková. Jak na ně koukám, tak je neustále stejně mladý, jako byl před těma 100 lety. Tam byli taky 20 lety a taky 60 lety mezi nimi. Určitě, já věřím, že to tak bylo. A za těch 100 let, i přes ty peripety s těmi kasičkami, jak utíkali od svých ředitele, tak myslím, že to počítám na takových 5 až 6 hereckých generací, s ním se váží režiséři a další. Tak já bych všem přál, aby ten divadelní soubor nezestárnul, aby byl pořád mladý. Zatím nás bavili dobře, zatím se bavili dobře, tak aby to bavení nás všechny diváky těšilo ještě dál, aby nás taky občas taky rozesmutnili, aby nás hýčkali jako publikum. Takže do dalších 100 let, nashledanou. Hodiny.
4, 3, 2, 1. Dámy a pánové, právě před 100 lety pan starosta Kuchyňka domluvil. Dámy a pánové, přátelé, kolegové, vzácní hosté, mnozí z vás s tímto divadlem spojili své životy. Pomohli jste nám tuto budovu zcela zrekonstruovat, pomohli jste nám pořídit nový lustr, novou malovanou oponu. Dělali jste zkrátka všechno proto, aby tato stará dáma pocítila, že ji tady v Pardubicích máme všichni moc rádi. A hlavně jste ji naplnili svým životem, svým citem, svým uměním. Tak, jak to dostala do svého vínku. Pojďme se teď na chvilinku zastavit a nechat v sobě plynout čas. Yeah.
jste to tak. Večírek skončí, víno se vypije, snědí se chlebíčky a kouzlo zmizí. Jakoby nebyly žádné narozeniny, žádné setkání, žádné vzpomínky. A co máte na mysli? No já nevím, já... Něco, co se dá vzít do ruky, nad čím může člověk vzpomínat. Ono totiž není jenom moudrá kniha, která si pamatujeme, všichni něco pamatujeme. No vy obzvlášť, milí kolegyně. Nad vašimi vzpomínkami z mateřské školky srdce usedá. Kámo, tak fajn, tak já ne, ale koukněte se kolem sebe, co vidíte? Kamarády, přátelé, kolegy. Pamětníky. Takže by to chtělo něco pamětního? Něco uměleckého, něco cenného. Vy máte nám. Všechno se dá zařídit. Dámy a pánové, já bych poprosil pana primátora, kdyby přišel sem ke mně dolů, protože tady máme takové malé a doufám, že milé překvapení. My jsme ke stému výročí divadla nechali vyrazit krásné pamětní mince, o kterých jste byli informováni. Zatím jste byli informováni jenom o těch bronzových mincích, které pro nás udělal akademický sochař pan Zdeněk Kolářský. Tohleto jsou mince stříbrné, které jsou samozřejmě ještě mnohem cennější. Ale my právě tyhle ty mince si nenecháme pro sebe. A chceme je věnovat někomu. Někomu, kdo si je zaslouží. Když jsme přemýšleli o tom, kdo si je zaslouží, tak těch lidí byla spousta. A tolik mincí bychom skutečně nebyli schopni nechat vyrobit. Protože finanční prostředky se samozřejmě na takové věci tolik nedostávají. Ale myslím si, že když těchto medailí udělíme 7 těm, kteří vlastně celý svůj profesní život zasvětili tomuto divadlu, bude to právě to správné a patřičné. Pane primátore, byl bych velice rád, kdybyste se mnou předal tyto pamětní medaile těm, kteří si je zaslouží. Při příležitosti oslavného výročí otevření Městského divadla v Pardubicích obdrží pamětní medaily za dlouholetou kvalitní práci a významný podíl na vytváření dobrého jména Východočeského divadla v Pardubicích Zdena Bytlova. Nastoupila do Pardubického angažmá v roce 1969 a po 40letí se objevuje ve hrách širokého žánrového rozpětí. Vnitřní síla hereckého projevu, přesnost a ukázněnosti předurčují k rolím hrdinek, preciznost a technická bravura jí dovolují vyniknout v klasickém repertoáru vyžadujícím cit pro verš a rytmus. Zdena Bytlová je jednou z nejviditelnějších a nejvýraznějších osobností historie Pardubického divadla. Zdena Bytlová! Krásnou pamětní medaili obdrží Pavel Albrecht. Pavel Albrecht zahájil svou dlouholetou činnost pro divadlo v roce 1968 a od té doby pracuje jako osvětlovač a štychař. Za svůj dosavadní život odvodil štychem stovky představení. Se svou manželkou, lásenkářkou Hankou Albrechtovou patřili vždy k oporám technického zázemí představení. Dalším oceněným bude vám všem, kteří jste zde v divadle pracovali, jistě dobře známý pan Miloslav Drahoš. Pan Miloslav Drahoš. Budete 1961 až 1991 působil v Pardubickém divadle jako vynikající hudebník. Vedl orchestr Východočeského divadla a vytvořil zde desítky hudebních komedií a operet. Dodnes působí jako dirigent smíšeného pěveckého sboru a občas vypomáhá jako korepetitor Východočeského divadla. Pan Miloslav Drahoš!
předávat pamětní medaily, ale jenom na dálku, protože na poslední chvíli se omluvil Alexej Kselhofer. Alexej. Působil v divadle od roku 1957 bezmála 30 let a vytvořil zde nesčetně postav. Uplatňoval se především jako představitel intelektuálně náročných rolí, ale s úspěchem se zhostil i příležitosti v komediálním repertoáru. Jeho zájmy ovšem byly daleko širší, věnoval se práci v rozhlase a literární činnosti. Letos v květnu vydal knihu A co jsem nezapomněl. Alexej Kselhofer. Posíláme hodně pozdravů a přání všeho dobrého a hlavně zdraví. Dalším oceněným je jistě také vám známý, kteří jste tímto divadlem prošli, Jindřich Kratochvíl. Jindřich Kratochvíl, v roce 1961 nastoupil do divadla a od té doby se pracoval v různých profesích od techniky po inspicienta. Především jeho organizační schopnosti a preciznost, ale i osobní a osobnostní vklad jej staví na místo jednoho z nejlepších inspicientů v českých divadlech. Kráťa alias Jindřich Kratochvíl. Nestihli spočítat, je to 48 let, co tady Jindřich Kratochvíl působí. Dalším oceněným je pan Bohuslav Wagenknecht. Známý Wagenknecht nastoupil do divadla v září roku 1974 jako vlásenkář a maskér. Je jedním z posledních v dnešních divadlech, který je vyučen přímo v tomto oboru. I když načas přerušil své působení v divadle, nyní se opět pracuje a jeho umělecká práce významně posiluje výtvarné vyznění inscenací. Sláve Klákutne! V posledním řadě podle abecedy je Jan Vocásek. Spojil svůj život s divadlem v roce 1970. Od té doby zde pracoval v mnoha technických profesích a nyní, jako šéf techniky, je významnou oporou divadla. Jeho spolehlivost, přesnost, vytrvalost a síla dodává klidu zázemí inscenací. Honza Vocásek. Pan Kratochvíl dostane zlatou tu medaili. Pan ředitel si tuto medaili v tuto chvíli zřejmě ještě nezaslouží, tak proto jsme vyrobili, nebo nechali panem Novotným vyrobit perníkovou medaili ve svém výročí, protože přece jenom pana ředitele se tady budeme snažit udržet. Je bojový, určitě tvůrčí, aktivní, takže si také... O našem divadle natočili dokument. A teď se pojďme podívat na takovou malinkatou ukázku. No co bych tak asi divadlu mohla přát? Zaprvé dalších minimálně 100 let v tom krásným zrenovovaným divadle. Přála bych, aby herci tam byli šťastní a spokojení. A hlavně, aby bylo úplně vyprodané hlediště. A jak my říkáme, divadlu jedině co jiného než lunte vás. To zvláštní jubileum teď pro Pardubické divadlo, nyní Východočeské. A popřála bych
strašně moc energie, kterou budou potřebovat, a hodně úspěchů, a taky přeju divákům, aby je soubor nesklamal a aby mu zůstali věrni. Takže buďte zdraví. Pro mě pořád zůstávají srdeční záležitostí. Takže k tomu výročí se hlásím pouze proto, že hrozně jim fandím a přeju, aby to bylo vždycky tak prima, jako to bylo a jak jsem to zažil já. A jak si to Pardubice jako takové zasluhují. Můžu ještě vzpomenout třeba na některé lidi, jako byla paní Vopršalová. Můžu vzpomenout ještě na některé své lásky. Zlatá rybko? Dědečku, Říbečku? Babo Jago? My si zahrajeme pohádky, tak já budu hrát anděla, já totiž moc hezky hraju anděla. Něco nám uniklo? No uniklo, uniklo nám třetí přání. Ano, třetí přání, no. Všechno se dá zařídit. Požádejte někoho z našich hostů. Tak můžeme tady požádat poslední dnešní přání. Big beat. Big beat? Že se na to taky podívá je to tam, no tak doteď to byl docela hezký večer. Všechno se dá při troše dobré vůle, osobní odvaze zařídit. No tak špunty do uší a na vlastní odpovědnost. No tak tady já nechci Big Beat.
za to sami, která je tvořena našimi kolegy, herci, režisérem, rekvizitářem, technikářem a jedním ze synů jednoho z herců. Mimochodem právě jste zhlédli jejich legendární třetí vystoupení, přátelé. Ten první večer 101. divadla, 101. večera, nevím, jak bych to přesně pojmenoval, zkrátka, večer začíná právě v tuto chvíli. Já myslím, že když už jste přežili ten Big Beat, tak přežijete úplně všechno. Hele, Big Beat, Big Beat. Tu se někdy stala nějaká malá chytka. Dámy a pánové, autové stoly jsou připraveny, víno je již nalito, ale řekněte sami, kolikrát se vám v životě stane, abyste se takhle všichni pohromadě sešli na nějakém z tém výročí. Já mám takový nápad, to bych chtělo fotku. Je, yeah, abychom tam byli všichni, prosím. No tak všichni to asi nebude, že jo, ale... To jde! Půjde. Prosím pana fotografa a prosím kolegy, jestli by se přesunuli do hlediště. Věřím, že se ještě chvilku můžete doupravit. Pokud samozřejmě tady jste někdo vedle někoho, s kým nechcete být vypocení. Fotografie byla zveřejněna, máte ještě čas chvilku. Ale dovolte mi v tuto chvíli, vám všem poděkovat za krásný večer, poděkovat městu Pardubice, že nás podporuje, poděkovat Pardubickému kraji, ministerstvu kultury, poděkovat vzácné návštěvě, že s námi strávila krásný večer paní Bartouzové, poděkovat všem sponzorům, partnerům, zkrátka všem, kteří nás podporují, kteří chtějí mít v Pardubicích toto krásné divadlo. Děkuji vám a po fotografii zazní ještě jedna písnička. A pak už se můžeme pustit do víru dnešní noci. Tak, pan fotograf, pane ředitele, je připraven? Takže prosím vás, je tady tma, já budu proti dlouhým časem, takže kdo jste tady s Milenkou nebo s Milencem, vemte si radši masku, než byste prchali, protože byste si tam dělali svůj na tom. Pan ředitel si objednal pro každého jeden kus, takže to myslím si, že si můžete zaspívat společně s námi. Zdeňku, je to na tobě. Večírek začíná! Neboj málo hodin, tak vás si nepočíš, jen málo hodin a svoboda je pryč. Všude kolem tolik hospod a nádherných kolek a já bych to zvládl za několik málo hodin. Já se dnes dopoledne žením, vypa, svoj vyzvání vypa. Vyvalte studi, ať hrají ludi, že rád tu smadbu bez nešťa. Já spolu až nezvím jenom sáči, tam dneska dopoledne mám. Tak holky, pojďte, klidně doprojte, že rád tu smadbu bez nešťa. Kdo by mi hrál, když začnu jen, i kuchy sám.